Jaká je správná teplota spalin v kouřovodu? Ale co se to děje? Plamínek celý hoří. No jo, vždyť má obrovskou teplotu. Kouřizmár, co se ti děje? Jo, mám strašně vysokou teplotu. Hořím tak, že teplo musím pouštět komínem ven. To znamená velká komínová ztráta. No to mi povídej. A nějaké další příznaky, bolest, nechutenství? No, spíš přesně naopak. Mám strašnou žravku. Žravku? No, žravku. Prostě sežeru a spálím, na co přijdu. Všechno, co mi Čenda přihodí. Ach tak, takže se přejídáš. To optimálnímu provozu taky neprospívá. Moment, musím si promluvit s Čendou. Kouřizmár. A teplu zdar? No právě, Čendo, vypadá to, že topíš Pánu Bohu do oken. Hele, tak to bych ani neřekl. Já jsem sice větral, ale rychle a krátce. A dveře i okna mám zavřená a utěsněná. No jo, ale strašně moc tepla ti letí pryč komínem. No tak to je snad normální, ne? To je normální, ale tvá teplota spalin je obrovská, takže to teplo je zbytečně velké. Jejda, co teď s tím? No Čendo, vezem to postupně. Pokácíš strom, dáš to usušit, Jo, potom jasně. vezmeš... A zatáhnout klapky, jo? Kouři zmar. Nazdar, kamaráde, pořád ležíš? Klepu kosu. Zima. Asi mám zimnici. Zima. Ještě nějaké příznaky, dušnost, bolest? Jo, dusím se. Špatně se mi dejchá. Prostě mám málo vzduchu, no. A? No, to je vidět. Sáze, dehet. Tak co teď? Kamaráde, to bude chtít vyčistit. Vydrž mi, letím tam. Tak, Čendo, máš to hotové, vyčištěný výměník, vzduchové cesty, kouřovod, všechno, mělo by to být v pořádku. Moc děkuju. Není zač, Čendo. A u strejdy dole v kotli vyčistí i ten výměník. Doufám, že ses na to dobře díval a že to zvládneš. Já se obávám, že se tam tak dobře neprotáhnu jako ty, ale víš co, v nejhorším případě zavolám odborníka. Není problém. Čendo, a dám ti dárek. Je? Co to je? Teploměr. A na co Podle to je? toho poznáš, jestli topíš na optimální teplotu. Účinnost stanovíme jako poměr výkonu ku příkonu a představuje míru přeměny chemicky vázané energie v palivu na teplo, které potřebujeme pro vytápění. V reálu ale 100% účinnost neexistuje. Vždy musíme počítat s nějakými ztrátami. U dobře provozovaného moderního kotle či kamen je vždy největší ztráta komínová. To znamená, jaký podíl tepla nám vyletí komínem ven. Ostatní ztráty jsou zanedbatelné. Velikost komínové ztráty je dána 2 parametry. Za prvé teplotou spalin, to znamená, jak se spaliny ochladí ve výměníku. A za druhé množstvím spalin, které je přibližně stejné jako skutečné množství spalovacího vzduchu. Kapacita výměníku, což je teplosměnná plocha pro topný systém, je navržena výrobcem tak, aby při jmenovitém výkonu teplota spalin byla optimální. Teplotu spalin ovlivňuje míra zanesení teplosměnných ploch, která vytváří nežádoucí tepelnou izolaci. Kvůli ní se ze spalin předá méně tepla do otopné vody, zvýší se komínová ztráta a aktuální tepelný výkon klesá. Výkon může být buďto jmenovitý, což představuje optimální teplotu spalin, tedy i nejmenší komínovou ztrátu, výrazně vyšší než jmenovitý,
Když je kapacita výměníku nedostatečná, teplo ze spalin se do otopné vody nestihne dostatečně předat, což nastane při velkém příkonu, kdy rychle hoří velké množství paliva, spaliny mají vysokou teplotu a komínová ztráta je zbytečně vysoká. Nebo výrazně menší než 30% jmenovitého výkonu. Kapacita výměníku je za daných okolností obrovská. Takže spaliny se ochladí až pod rostný bod a hrozí kondenzace dehtu a vodní páry ve spalinové cestě a v kotli. To výrazně snižuje jejich životnost. Tedy teplota spalin by neměla být ani příliš nízká, protože byste tím snížili životnost spalinové cesty a spalovacího zařízení, ale ani příliš vysoká, protože byste zvyšovali komínovou ztrátu. Tak co je vlastně nejlepší? Je to kompromis mezi těmito dvěma nežádoucími stavy. Když bude teplota spalin v kouřovodu optimální, tak vám zařízení déle vydrží a nebudete zbytečně topit Pánu Bohu do oken. Takže jaká je ta správná teplota spalin? To závisí na provedení spalinové cesty a typu spalovacího zařízení. U kotlů s ručním periodickým přikládáním paliva je to přibližně mezi 150 až 250 stupni Celsia. U kamen je tato oblast větší. U automatických kotlů je optimální oblast mezi 125 až 155 stupni Celsia. Takže teď už víte, proč je dobré mít na kouřovodu teploměr. Můžete maximalizovat účinnost spalovacího zařízení bez rizika kondenzace ve spalinové cestě. Aha, takže to můžu dát i ke kotli. Ke kotli pro strejčka mám jiný rozsah, protože optimální teplota za kotlem je menší než optimální teplota za kamny. Aha, tak moc děkuju. Není zač, Čendo, kouři zvár. A optimální teplotě zdar. Zdar! Udržuj v kouřovodu optimální teplotu spalin.